Pro ty z vás, kteří sledujete náš pořad pravidelně, máme připravenou odpověď na anketní otázku, které další dvě monumentální práce v Plzni pan Augustin Němejc namaloval. Jednou z nich jsou lunety v Západočeském muzeu a další je monumentální obraz v bývalé hospodářské škole v dnešní lékařské fakultě. Ze správných odpovědí jsme vylosovali paní Šusovou z Nýřanské ulice číslo 40 v Plzni. Můžete se těšit na malý dárek od nás. Dobrý den, prosím vás, víte o tom, že v Plzni byla mincovna? Mincovna v Plzni, ne. Nevíte. Děkuju vám. Dobrý den, prosím vás, víte o tom, že v Plzni byla mincovna? Ježišku, já nejsem totiž místní, to je trošku problém. Děkuju vám. Dobrý den, prosím vás, víte... Danke. Ne, ani jsem z druhého konce republiky, takže skutečně nevím. Dobře, děkuju vám. Dobrý den, prosím vás, víte, že v Plzni byla mincovna? No, tak to nevím, že vlastně. Děkuju vám. Mě si vyhvěděl. Děkuju vám. Dobrý den, prosím vás, víte o tom, že v Plzni byla mincovna? No to teda nevím. Nevíte. Vy to chcete vědět jako? Já jsem se vás chtěl zeptat, jestli víte, nevím, že byla a nevím, kde byla. Nevím. Nevím, nic, nevím. Dobře, a vy byste to věděl? No náhodou ano. Stojíme přímo před tím barákem, kde mincovna kdysi dávno v 15. století existovala. Dům Čistopovic 107, náměstí republiky v Plzni. Ovšem fungoval tu krátkou dobu, a nebo to jenom jedna mincovna v Plzni. V Plzni bylo mincoven víc, nebo řekněme lépe řečeno ve více časových obdobích. Dobře, samozřejmě, vážení televizní diváci, jsme si tady to náhodné setkání předem připravili. Dovolte, abych vám představil pana doktora Miroslava Husa, archeologa numizmatika Západočeského muzea v Plzni. Dobrý den. Mincovna tady fungovala v 15. století od roku 1467 do roku pravděpodobně 1477, či 10 let. Na to období bylo mincovní privilegium vydáno. A jaké mince a kdy se tady razily? To byl taky celý okruh otázek v podstatě. Ty nejstarší mince, které se razily v plzeňské mincovně, jsou denáry, čili z doby románské z 11. 13. století. To ovšem nebyla dnešní Plzeň, to byla stará Plzeň, čili dnešní hradiště ve starém Plzeňci, jižní od Plzně. Vlastní mincovna v Plzni, která fungovala možná už ve 14. století, ale určitě už v 15. století, tato, razila mince takzvaného grošového období, to znamená, že to byly buď přímo pražské groše, ale to také nemáme doloženo, ale pozitivně dílčí části pražských grošů, to znamená takzvané bílé peníze. Ty se razily pravděpodobně v tomto domě. Kdo uděloval privilegium města, aby mohlo mít svoji vlastní mincovnu a proč se vůbec tato privilegia udělovala? Další zajímavá otázka. Mincovna patřila v zásadě králi. To byl královský regál, na to měl právo pouze panovník. Že bylo mincoven víc, to je způsobeno tím, že panovník z hospodářských důvodů ražbu mincí rozděloval do několika mincoven, ovšem které patřily jemu, státu. To, že mělo mincovní právo město, byla obrovská výjimka, která v podstatě bylo obrovským privilegiem pro to město. A zajímavé je, že Plzní ho v tomto případě, to v století 15. neudělil král, ale naopak císař římský, Fridrich III. A bylo to v podstatě způsobeno tím, že Plzeň v té době stála v odboji proti králi českému Jiřímu z Poděbrad. A bylo to od císaře Fridricha v podstatě takové dobrodění pro Plzeň, aby měla Plzeň k dispozici peníze na výplatu svých žoldnéřů a nejen svých, ale celé zelenohorské jednoty. Na jak dlouho se tato privilegia udělovala? Tato privilegia byla omezená nejen sortimentem, ale i dobou. Toto privilegium, mincovní privilegium, bylo na 10 let. Docházelo někdy k rozporům mezi městy, které měly svou vlastní mincovnu? V podstatě nedocházelo k právním sporům, ale docházelo k takovým, řekněme, ekonomickým problémům, potížím, protože samozřejmě každá mincovna dělala trošku jiné mince a stávalo se, že ty horší mince vytlačovaly tu lepší minci. To bylo obvyklé v celém středověku, takže třeba typický příklad zhořelecká mincovna, která razila mince velice nekvalitní, úspěšně konkurovala kvalitnější české minci, takže se zhořelecké peníze dostali do oběhu i do Čech, na Moravu, kamkoliv v podstatě a vytlačovali z oběhu lepší českou minci. V roce 1912 byl v Plzni nalezen velký zlatý poklad. Protože mince patří do souvislosti s mincovnou, zařadili jsme povídání o pokladu i do dnešního vysílání. Opět bych se zeptal pana doktora, co nám může k plzeňskému zlatému pokladu říci. Zlatý poklad z Plzně, náměstí republiky, dům číslo popisné
205 patří k největším zlatým pokladům středověku, které se u nás nalezly, a nejenom v Plzni, ale celých západních Čechách. Komu v té době dům patřil? V roce 1912 byl majitelem domu pan Jaroslav Firefail a při opravování domu, nebo lépe řečeno při přestavbě domu, se ten poklad nalezl. Bylo to v září 1912. Ten poklad byl obrovský, pravděpodobně to bylo 1200, možná i 1600 zlatých mincí. Známe jich bohužel jenom 800, ostatní zmizely, rozkladly se pravděpodobně a nejsou známy. Kde se v současné době tyto mince nacházejí? Majitel rozprodal ty mince zájemcům a největší díl, téměř 800 mincí, koupil mnichovský obchodník Helbing, který rozprodal mince dalším zájemcům vlastně po celé Evropě. Jak je možné, že se mohl tento poklad rozprodávat? Tehdy to bylo možné, tehdy poklad patřil majiteli objektu nebo pozemku. Samozřejmě dneska situace jiná, ale známe díky tomu popisu obchodníka Helbinga z Mnichova alespoň těch 801 mincí. Které mince tam byly? Mincí, většinou to byly dukáty a dvoudukáty, pocházely z 16. století, 17. století, několik málo z dob starších, a byly mince z 38 zemí a měst, vlastně celé tehdejší Evropy, dokonce i z Turecka. Můžete nám říct některou zemi? Nejvíc tam bylo mincí nizozemských, všech nizozemských provincií, ať to byl Overijssel, Utrecht, Geldry, Kampen, Frýsko, Holandsko. Bylo jich 55% celého toho nálezu, přes polovičku. Proč právě nizozemské mince u nás? To souvisí vůbec s tím zakopáním pokladu. Poklad byl ukryt pravděpodobně někdy kolem roku 1620 a je takový předpoklad, že to byl vojenský poklad hraběte generála Mansfelda, který v té době v Plzni ležel posádkou. Když musel odejít Mansfeldovův oddíl z Plzně, zdá se, že poklad v Plzni zůstal. Snad to byl dokonce část Mansfeldovy vojenské pokladnice. A jak známo, hrabě Mansfeld, stavovský generál, byl podporován ve své činnosti proti Habsburkům, zejména právě z Nizozemska, z Uher a z Turecka. Odtud ty peníze pocházely. Některé mince tady máme před sebou, můžete nám k ním něco říci? Nejstarší mincí pokladu byl florén Ludvíka I. uherského krále ze 14. století. Tato mince je jedna z prvních vůbec zlatých mincí hražených v Evropě. Ovšem naprostá většina mincí, jak jsem říkal, už jednou pocházela z toho přelomu 16. a 17. století, ať to byly české mince nebo ty holandské, nizozemské. Typickým příkladem jsou právě tady holandské dukáty s postavou ozbrojence na líci a s nápisem, který symbolizoval holandskou federaci na rubu. České mince, typickým příkladem jsou třeba dukáty Rudolfa II. Českého krále a císaře, se opět vyznačují na jedné straně znakem, na druhé straně postavou císaře v plné zbroji. Těchto mincí samozřejmě byla řada druhů, řada variant, lišily se ať postavou panovníka nebo jeho podobou, tak erbem, tak nápisem, titulaturou. Ale všechno byly dukáty, čili ten základní nominál, anebo dvoudukáty, dvojnásobný nominál, jako v tomto případě tato holandská, nizozemská ražba z Gelder. Překvapuje mě tady u těch mincí velmi malá síla. Proč tomu tak bylo? Nepoškozovaly se ty mince tím? Poškovaly se oběhem pochopitelně, ale dukát byl specifikován tím, že se jednalo téměř vždy po celou historii o 3,5 gramu téměř ryzího zlata a technicky nebylo možné vyrobit minci, aby vážila 3,5 gramu a byla třeba silnější. Velikost byla také daná, zhruba 2 cm v průměru, odtud teda ta tlouška mince takto malá. Samozřejmě zlato je měkký kov, poškozovalo se to oběhem, je to docela možné. Která mince z pokladu byla nejzajímavější? Velice zajímavá byla mince polského krále Zikmunda III. Vasy, ražena výlučně pro město Gdaňsk, které v té době bylo polskou lenní državou. Je to mince, která má na jedné straně sice polského krále, a na druhé nemá polský znak, jak bylo obvykle, ale znak města Gdaňska. Taková výjimka v historii, vůbec numizmatiky. A navíc polské dukáty jsou velice vzácné. Polsko v té době prodělalo hospodářskou krizi a zlaté mince nebyly tak zcela obvyklé. Další zajímavé mince jsou vůbec dvoudukáty ražené ve španělském Brabantu, čili španělském Nizozemí, s podobou místodržících na jedné straně a s španělským orlem s velkým znakem na straně druhé. Byly raženy pro španělské Nizozemí, to znamená, že ve vlastní Španělsku neplatili. Která z těchto mincí je nejmladší? V pokladu byly nejmladší mince české, uherské z roku 1615. A ovšem některé mince nebyly datovány, to byly mince menších italských držav, třeba Mantovy nebo Modeny, a tyto mince bez letopočtu mohly být raženy teoreticky i kolem toho roku 1620. Když se našel tento poklad, uvažovalo se nebo uvažuje se do dneška, jestli ještě někde v Plzni může být poklad nalezen?
Poklad může být nalezen kdekoliv a kdykoliv, ale podle pověsti se velký zlatý poklad skrývá v hlubinách domu číslo 98 na náměstí, na rohu Dřevěné ulice a náměstí. Protože dnešní téma a povídání o něm bylo poměrně náročné, připravili jsme si pro vás doma u obrazovek jednu otázku, která je lehčí. Na naši známou adresu TV19 Plzeň, Reslova 12, nám napište, proč se dukátu říká dukát.